Model teleskopického manipulátoru, který tu máme vystavený, JCB5370 modelová řada Agri, se vyznačuje tím, že má 7 metrů výšku zdvihu, nosnost 32 tuny. Modelová řada Agri říká, že tento stroj jede 40 km v hodině, joystick je integrovaný do loketní opěrky a sedačka tak kopíruje, včetně joysticků, pohyb řidiče. Nová kabina JCB Command Plus se vyznačuje tím, že je vůbec nejtěžší na trhu s teleskopickými manipulátory. Úroveň hluku uvnitř kabiny na poloze řidiče dosahuje úrovně 69 decibelů. Tento stroj, jako všechny ostatní, disponují vlastním motorem JCB Ecomax o objemu 4,8 litrů a výkonem 109 koní, vlastní převodovkou, vlastními nápravami, vlastními kabinami, motorem. Zkrátka je to produkt, který si JCB v Anglii vyrábí z vlastních komponentů tak, aby tento teleskopický manipulátor mohl být tím nejlepším, co se na trhu vůbec nabízí.